Tak a my pokračujeme dalšími Work Lounge Talks. A protože jsme ve Work Lounge, což je coworkingový, ale také kancelářský prostor, tak si vždycky povídáme o práci. Dneska tady máme hosta, Tomáš Třištíka. Tomáš, ahoj. Dobrý den, ahoj. Já tě vítám u nás, jsem rád, že jsi si na nás udělal trošičku čas. Já bych chtěl o tebe slyšet pár věcí, které se týkají práce, ale začnu vlastně vůbec tím, co jsi chtěl dělat, když jsi byl malý. Co jsem chtěl dělat? Já si pamatuju, že první takový jako nebizární přání, jako když vynechám ty kosmonauty, jako chtěl jsem být vždycky ze sedmi statečných, ten Chris, plešaty, ale když jako tohle opadlo, tak jsem chtěl chvíli být archeolog, jako dítě. To nevím, jak vzniklo. Máma o tom mluvila, že máma byla kdysi na nějakým někde ze školou střední něco. A nějak si to jako pamatuju jako v dětství, že to bylo jako téma, že mě to bavilo, četl jsem Lovce mamutů a nějak mi přišlo jako super jako se hrabat v zemi a hledat ty věci. A pak mi někdo na základce, mi kamarád řekl, že už, že až budu velký, že už všechno bude jako nalezený. Tak jsem nějak trošku ochladnul a opustil jsem to a pak jsem ještě chvíli jsem koketoval s tím, že bych chtěl být myslivec. Což ale jako pražský dítě, já jsem se narodil na Václaváku, my jsme do 4 let jsme bydleli na Václaváku a pak jsme se přesunuli na Letnou. A chatu máme na Vyžlovce, což je 30 km od Prahy. A jako bejt myslivec, já jsem podle mě nikdy v životě žádného neviděl ani jako myslivce. A nějak mi to přišlo takový, jako, že by to mohlo být jako cool. A nějak jsem si myslel, že to znamená jako chodit po lese, koukat na zvířata. Tak jako chvíli jsem chtěl být ještě myslivec, ale a pak jsem nějak úplně začal jako žít a přestal jsem řešit, čím chci bejt. A spíš jsem nějak tak jako se pral ze studiem a vlastně jako to, že budu fotograf, mi nebylo jasný do té doby, než jsem se dostal na FAMU. Když já jsem studoval po základce jsem šel na Gimple, ten jsem tak jako horko těžko vystudoval a z toho Gimplu jsem se hlásil ještě na žurnalistiku tehdy, kam mě nevzali a na tom Gimplu já jsem založil s klukama časopis, do kterého jsem fotil a psal nějaký texty. Ale to focení vlastně bylo pro mě jako trošku jako backup plán a víc jsem jako tehdy psal. Na tu žurnalistiku mě nevzali, takže já jsem měl najednou vlastně rok jakoby pauzu, začal jsem chodit do nutýho ročníku na FAMU, na fotku a byl jsem takový urputnej, že nějak jako mě to vlastně jako chytlo v té době, že se tak jako potkalo, že mi to jednak chytlo a druhak jsem tam už jako hodně o sobě jako dával slyšet a myslím si, že v té době na FAMU brali, nebo na tu naší katedru brali lidi, kteří jako projevili zájem se učit, spíš než ty, kteří už něco uměli. Což mi hrálo dokonale, že jsem skoro nic neuměl, ale jako chtěl jsem se hodně učit, no, tak jsem se dostal na FAMU a až tam jsem vlastně začal jako pořádně fotit. To fotografování, když jsi s ním vlastně začal, co byly tvoje první úspěchy? Já jsem to měl hodně spojený s tou mámou, nebo obecně jako my fungujeme jako rodina. Táta píše a máma je režisérka dokumentárních filmů, takže já jsem se vlastně k tomu focení trošku dostal jako i přes tu mámu. Jsem jako věděl, co to je, protože máma, když točila filmy svoje, tak se většinou tam okolo motal nějaký fotograf a někdo jí to fotil. A tohle Michal Hladík byl třeba jeden z nich, což je úžasný šikovný chlapík a úžasný fotograf. A ten mě vlastně začal jako učit fotit. Takže já jsem začal tím, že jsem vlastně trošku přejal tuhle funkci a fotil se mámě na těch natáčeních. První takový jako úspěchy z ní byl první jako realizace nebo poprvé, kdy jsem začal cítit, že mě jako bere vážně někdo, bylo asi tohle, že jsem prostě fotil pro tu mámu a pak z těch fotek byly nějaký plagáty k těm filmům, který v té době jako šly ven. A pak na té FAMU já jsem vlastně jako relativně rychle FAMU je, nebo byla, já už jí moc nesleduju a nevím, co se tam teď děje, ale v době, kdy jsem tam studoval já, tak jsem měl pocit, že to je škola, která se snaží jako produkovat umělce, umělecký fotografie. A já jsem vždycky jako směřoval spíš k tomu se tou fotkou jako živit. Nestyděl jsem se dělat reklamu, nevadilo mi to, chtěl jsem to prostě, bral jsem to jako povolání. A vlastně spíš než, a já jsem tam byl taková trošku černá ovce, protože jednak jsem přišel z Gimplu, na rozdíl od většiny ostatních spolužáků, který měli nějakou střední fotografickou školu. Takže já jsem vlastně nic neuměl. Já jsem tam všechno jako doháněl za běhu, prostě jsem se učil věci, které už oni dávno uměli. A vlastně díky tomuhle já jsem hodně kamarádil jakoby s jinýma katedrama. Takže jsem měl kámoše z produkce, z kamery, ze zvuku, který mi doteďka vlastně drží na rozdíl od těch fotografických, kterých tolik nemám z té školy. A výhoda toho byla, že ty fotografé, co se kamarádili spolu, vlastně jako jeli prostě svým vlakem paralelně a já jsem vlastně jel s tím filmovým vlakem, takže já jsem se začal dostávat jakoby k zakázkám, že jsem hodně fotil natáčení
televizních reklam, což byl v té době jako obrovský boom, že se sem sjížděly produkce točit jako velký nákladní reklamy, že se tady prostě rozděl ten biznis, točili se tady jaký ty jako velký slavný filmy, Van Helsing, Triple X, a takový ty Bond se tady točil, Casino Royale a tak, jakoby, a kolem tohohle, to bylo taky to, co bylo vidět, a kolem toho byly stovky tisíce reklam, což byly prostě od jednodenního po, já nevím, pětidenní natáčení, ale často to byly fakt jako obrovský produkce, kde se prostě utopily jako šílený miliony dekorace. To bylo ještě v té jako předdigitální době nebo jako na začátku té digitální éry, ale tehdy se prostě plno věcí ještě fakt stavilo fyzicky, takže já si pamatuju reklamu na Pepsi, kterou točil Michael Bay tady, ten, co dělal Transformers. No a to bylo prostě... Mě si najímali na to, abych fotil vlastně jako backstage fotky toho, jak to vzniká. To byla jako super škola, bylo neuvěřitelné, prostě opravdu v ateliérech postavený třípatrový baráky, kterýma propadaly nějaký. Když si představíte Transformers, tak jako tušíte, jak asi tak mohla vypadat reklama na PepsiCo nebo co to bylo. No tak v tomhle stylu, a u toho já jsem byl, to byla jako hrozná škola toho, jak svítit, jak jako obecně jak pracovat. Jako. Takže tam jsem se nějak jako nakopnul a pak jsem se postupně začal věnovat jako reklamnímu focení, jako takovýmu, to znamená jaký ty klasický reklamy na banky a operátory a tak. Jak se změnila reklama, když vezmeme těch posledních let, třeba 15 na zpátek a dnešní dobu, dobu, kdy vlastně už hodně firmy investují do influencerů, jak se to tak změnilo? Ono se to nějak změnilo, ale je možný, že ten můj pohled je subjektivní. Já nechci jako říkat, že to co teď jako budu povídat, je nějaká jako pravda. A je to můj pocit z toho a já to takhle uvádím, protože ta práce moje jako není nic moc extra stabilního. Jo? Prostě má to své výkyvy, některý roky je té práce hodně, některý roky je té práce míň, nebo některý měsíce je té práce míň a mně se nepodařilo v tom vysledovat nějaký zásadní trend. Já si prostě pamatuju, že já nevím, 6 let zpátky stačilo, aby dva operátoři dělali reklamy, které nebyly jako točený a focený, ale nějaký, že tam měli animovaný nějaký něco ovečky a druhý měl něco jiného a najednou té práce v celém tom segmentu tak ubylo, že to prostě tím biznesem zatřáslo. Takže to, jak to já vnímám, je čistě můj subjektivní pocit a jsou fotografé, který to vnímají jinak, který té práce mají víc nebo mají jinou a tak dále. Takže to, co teď budu říkat, je můj pocit. Ale myslím si, že se jako na tom oboru projevily dvě věci, digitalizace a sociální sítě, nebo jako obecně toto influencerství a tak dále. Ta digitalizace se projevila jako v tom, že když já jsem studoval, tak jsme normálně fotili na film a prostě jako bylo to řemeslo, který bylo třeba se nějak jako trošku naučit a trošku to jako ovládnout. V dnešní době toho digitálního focení je to snažší. To je prostě naprosto jako objektivní fakt, že dneska fotit je prostě snažší. Já jsem fotil, když jsem jako se hodně chtěl rozšopnout, tak jsem si mohl dovolit mít polaroidy, prostě, na kterých jsem viděl, jestli to jako plus minus mám dobře nasvícený nebo nemám, ale pak se prostě 2 dny čekalo, než to vyvolají a fotky buď budou nebo nebudou. Teď s tou okamžitou kontrolou je to všechno jednodušší, vy se to vlastně můžete jako ladit za pochodu a tak. Cena té techniky nebo toho vybavení, které je potřeba k tomu udělat profi fotku, šla výrazně dolů, jako násobně dolů. Takže jako bejt v tuhle chvíli jako fotografem je výrazně jednodušší, než to bylo dřív. Na druhou stranu, a to není stížnost z mé strany, já jsem s tím naprosto srovnaný, já vedu obor fotografie na Akademii Michal, což je vyšší odborná škola, takže já sám jako se snažím produkovat další a další fotografie a není to z mé strany jako žárlivost, nebo jako, já jsem s tímhle fakt srovnaný a v pohodě. A druhý, co je potřeba říct, je, že to být fotograf není nutně to, že máte ten foťák, že umíte svítit a tak dále. Je to prostě, to je dejme tomu 50% nebo možná 40% a dalších 50% nebo 60% je to všechno okolo, a to všechno, co se strašně blbě popisuje, blbě se o tom mluví a blbě se to učí. A myslím si, že to naučit nejde. A je to to, jak jednáte s lidma, je to to, jak žijete, jak vás baví žít, co vás zajímá, jestli můžete být jako sebelepší fotograf, ale když prostě budete žít jako nudný život, bez zájmu o svět okolo sebe, bez vytváření nějaký sítě kontaktů, tak prostě
tak nikoho nebudete zajímat. Jo, já prostě drtivou většinu jako práce a obchodních jako vztahů a tak dále jako čerpám jako já, jako Tomáš Třeštík, ne jako fotograf Tomáš Třeštík. Jo, já prostě žiju nějaký život, něco mě zajímá, a nějak se profilu třeba i na sociálních sítích, prostě lidi, kteří mě znají, o mě něco vědí, to jim třeba konvenuje a proto chtějí, abych je já fotil. Jo, že to je prostě a jasně to, že to jako technicky zvládnu, je samozřejmě v té mý úrovni, ale a myslím si, že stejně tak důležitý je prostě ten, to okolo. A ten druhý, o kterém jsem mluvil, a ty sociální sítě a obecně to influencerství, to si myslím, že ten biznis taky jako do jistý míry změnilo, ale tady se asi můžu jako hodně rozcházet s pohledem někoho jiného. Já mám pocit, že prostě část té fotoprodukce se přesunula z takového toho klasického focení, kdy se prostě udělalo focení a z toho šly potom ty výsledky do nějakého printu a do časáku a tak dále, tak tahle část trhu se trošku změnila. Prostě teď si myslím, když se před 10 lety dělala reklama na Indulonu, tak se prostě udělal budget, z toho se zaplatila modelka, z toho se zaplatil fotograf, studio, Fike se napůjčoval nábytek a prostě někde na bílý polovce se nafotila holka s Indulonou v ruce, pak se koupili média a šlo to do Vlasty, blablabla, a šlo to ven. A teď si myslím, že možná část těch peněz jde na tohle, ale zase jako jiná část a možná na ti větší se prostě rozhodí mezi 30 holek, který mají na sociálních sítích mraky sledujících a ty si to nafotíš sami. Nebo jim to nafotí přítel prostě nebo kámoš a prostě klient má ve výsledku ne jednu fotku, ale 30 různých fotek Indulony s hezkýma holkama a vidí to, ten zásah je pravděpodobně větší a je asi na otázka na nějaký jako marketery nebo na koho, jestli ten model funguje nebo ne a myslím si, že se to teprve zjišťuje. Já to jako samozřejmě nevím. Ale i jako konzument to prostě sleduje, že tohle se teď děje. Že určitý typ focení samozřejmě jako odpadá. Ale zase jiný typ focení si myslím, že z podstaty věci odpadnout nemůže, protože to, čemu já se věnuju, je portrétní fotka. A když chcete mít prostě jako dobrou profi portrétní fotku, když to teď přeženu a dám jako blbej příklad, někoho jako důležitýho, tak to musí fotit někdo, kdo má koule se před tím člověkem neposrat jenom protože je důležitý. Což jako ono to zní jako banálně, ale jako banální to není. Já jsem se učil dlouhou dobu. Já si pamatuju, že jsem prostě před 15 lety nebo na začátku někdy FAMU jsem fotil Halinu Pavlovskou. Já jsem to byl fakt 3 dny vystrašený, prostě, že jako já budu fotit Halinu Pavlovskou. To je, a byl jsem nervózní a blbě jsem spal a tak. A odfotil jsem to, bylo to všechno jako v klidu, ale teď by to se mnou asi moc nehnulo. Už jenom proto, že učí na té stejné škole a tykáme si a tak, ale to je příklad. Ale kohokoliv jiného podobně důležitého, už jsem jako vytrénovanější v tom být klidnější, nějak jako tohle zvládám líp. A myslím si, že kluk, který si před měsícem koupil digitální foťák a super vybavení, takhle klidný nebude. Takže v tomhle směru se mě týmí práce, ty sociální sítě, myslím, až tak nedotkly. Ty seš v současné době částečně jako influencer, částečně jako fotograf. Dovedeš si třeba do budoucna představit, že ta práce toho influencera by mohla vlastně úplně pohltit tu práci? Ne. Já se určitě nevnímám jako influencer. Já jsem si dokonce ze srandy napsal na Instagram, že jsem outfluencer, nebo jak jsem to napsal. Já jsem začal jako všichni okolo mě s nulou friendů a followerů a tak. A protože žiju, jaký život žiju, protože mám prostě zajímavou rodinu, protože mám šikovnou manželku, protože dělám zajímavou práci a tak to prostě baví lidi sledovat. Ale a mě to baví ukazovat. Já se tomu vůbec nebráním, je mi to jako příjemný a tím množstvím sledujících vznikají situace, který mě baví, typu, že se vozve specialist a já se s ním dohodnu na spolupráci, protože prostě rád jezdím na kole, chci na něm jezdit víc, mám od nich kolo, fotím pro ně a tak dále, ale není to, já opravdu jako nejsem influencer v tom pravém slova smyslu, vůbec jako živit se tím je pro mě noční můra, ta představa je noční můra, jako to jako určitě ne, chci být fotograf a mě to, jako baví mě to sledovat, baví mě
baví mě jako do toho trošku jako nakouknout, už jenom protože mě prostě zajímá, jako chci rozumět světu okolo sebe a tohle je jako možnost, jak to nějak jako pochopit, ocitnout se na chvíli na té druhé straně. Není to cíl a já to i strašně, ono to není vidět a lidi mají pocit, že toho dělám hodně, mi těch nabídek chodí výrazně víc samozřejmě. Jo. Já prostě, kdybych se tomu chtěl věnovat, no tak budu dělat reklamy na holící strojky mě chodí, když ne týdně, jak jako měsíčně třeba tři nabídky, jak někde dělat nějaký holící strojek a já to nechci dělat prostě. Jako já si občas vyberu něco, spolupracuju se subjektama, kdy to dává jasný smysl. Prostě foťáky, jasně, prostě jsem ambasador značky foťáků, kterou fotím, ale já těma foťákama fotím 20 let, jako, takže to mi dává smysl. Jasně, spolupracuju s kolama, protože prostě jezdím na kolech a baví mě to. Jasně, spolupracuju s foodshopem, protože prostě sbírám tenisky a to jsou všechno věci, které jdou nějak jako sami od sebe dohromady, ale když se ozve někdo, abych dělal reklamu na holicí strojek, tak já prostě tohle nedělám jakoby, a nechystám se to dělat. Rozumím. Proč jsme ve Work Lounge a povídáme si o práci, tak já jsem se tě chtěl zeptat, jak taková práce fotografa vlastně vypadá. Jak vstáváš a jestli víc děláš přes den nebo v noci? No, to se dost změnilo. Já jsem byl vždycky takový, jako, že jsem jako pracoval jako v noci, a respektive žil v noci, pracoval, chlastal. A byl jsem taky jako noční pták a vstával jsem pozdě a to se změnilo. A já vlastně jako nevím, jestli to je tím, jak jako stárnu nebo tím, že děti a nebo tím, že jsem asi 2,5 roku zpátky přestal pít, ale teď se mi to úplně otočilo. A já vlastně jako večer jsem úplně jako unavený a hotovej a vstávám jako velmi brzo teď, že stávám třeba probouzím se jako 4., 5. Už jako chvíli zkouším ještě usnout, ale většinou se to nepovede. A vlastně jsem zjistil, že tohle je doba, kdy je doma největší klid a kdy je možný něco jako dělat. Takže ono to samotné focení, to mačkání v pouště je 20% toho být fotograf. Všechno ostatní jsou nekonečný moře telefonátů a schůzek a někdy i brouzdání internetem a hledání něčeho a inspirace a tak dále. Jo. Jakože ono to focení, jako já chvílema jsem taková jako kancelářská krysa a je to v pořádku, mě to baví, jakoby, jenomže ty lajci si to představují, že prostě a takhle. A tohle je můj případ práce. Jsou samozřejmě fotografé, který fotí pro časáky, noviny a tam to opravdu probíhá, takže prostě ráno vstanu, vezmu si tašku s foťákem a jdu a fotí a večer se vrátí a přestanu fotit. Ale já to mám tak, že ty produkce, co dělám, nebo ty akce jsou většinou nějaký jako víc připravovaný, víc plánovaný a to focení samotný fyzický jenom vždycky jako jaká třešinka na dortu před jako nějakou přípravou a telefonováním a tak. Takže když mluvím o té práci, tak to je jako tenhle případ. Odkud pracuješ? Jsi jako typ, který dělá z domova. Můžu takhle ukázat přesně jedno místo na gauči, kde je takový dělíček, kde tam odsaď pracuje. Homer jsem to měl, myslím takhle, nebo kdo. No, já od 4 let bydlím v jednom baráku na Letný a jenom jsem se přestěhoval na chvíli v opatrovejš a teď jsem zase vrátil do toho bytu. Krásný velký byt, kde já mám vlastně probouraný 3 pokoje do takového ateliéru, kde hrozně rád fotím, ale zase mi teď do toho vpadla bohužel jako ta rodina, bohužel zní debilně, ale rodina, děti a tak dále, což jako ono to úplně nejde dohromady, ale snažím se to skloubit, takže dřív jsem tam fotil hodně věcí a i takových jako reklama a klienti a tak dále a teď si to už držím fakt jenom pro Reporter magazín, pro který fotím titulky asi 5 let, jakoby, tak to jsou jako mini focení v rámci toho, kolik lidí na to focení přijde, tak to tam třeba dělám, plus tam fotím nějaké své osobní věci. Ale když nefotím, tak ty věci prostě uklidím do skladu a vypadá to v podstatě jako obejvák. Jako, že to je tak jako hezký, velký, světlý obejvák. Tak tam, jako, tam vzniká to focení, na to vymýšlení a vzniká na gauči, z kterého do toho ateliéru koukám, na tam prostě jedno místo. A já jsem v tom takový trošku jako Sheldon Cooper, jako, že potřebuji jako mít to jedno místo a potřebuji koukat tímhle směrem a tady potřebuji mít jako nabíječku a nebo nabíječku, 4 nabíječky, že jo, hodinky, tablet, počítač. No ten balkon si zapomněl. Ano, a na balkoně pracuji. A ten mám takhle, ten mám jako za sebou a ten tam je taky blízko. A takže ten můj pracovní prostor jako je jasně daný a jasně vymezený. Já ho dost prožívám. Jsem tak jako bydlící typ a baví mě jako si to tam jako dělat pořádek. Mám tam obrovskou knihovnu jakoby s plno knížkama a sbírám věci a jako žiju tím, že si jako to prostředí jako vědomě jako vytvářím jako tak, aby mě vyhovalo. Což bohužel úplně nejde dohromady třeba s pocitama mý manželky, která je taková jako minimalistka a věci by měla jako co nejradši by těch věcí měla co nejmíň,
což je v naprostém jako kontrastu se mnou, který bych měl jako nejradši co nejvíc a ještě jako o trošku víc. No a pak tam mám ještě takový pracovní stůl jako v tom ateliéru, kde mám monitor, skalibrovaný monitor a nějaký tiskárny a taky ty píčky okolo, jako tak tam jako pak dělám jako ty věci, které tohle vyžadujou, ale jako nejlíbě mi na tom gauči. No. Jak vnímáš klienty a lidi, kteří k tobě se chodí fotit nebo s kterýma fotíš? Jejich povahy, jejich přístup k tomu fotografovi, jak se to třeba liší? Tady asi vlastně přesně jako narážíme na to, co to je být fotograf. A já mám za to, že tohle je přesně těch, já nevím, kolik jsem říkal, 50, 40, 60%. Focení je pro drtivou většinu lidí vlastně nepříjemná věc. Jako nepřirozená, není to nic jako extra komfortního, lidi se v tom jako necítí, nevědí a tak dále. To znamená, že moje práce je, aby to proběhlo jako hezky. Aby to proběhlo rychle, aby mi ty lidi důvěřovali, že to, co jako, to, co dělám, směřuje k nějakému společnému jako cíli, že to cítíme stejně a tak dále. Takže já mám jakoby tu kliku v tom, že fotím tak dlouho, že to přemýšlení o těch technikálích mě jako nezatěžuje moc. Plus mám asistenta, s kterým dělám strašně dlouhou dobu a je hrozně šikovný. Já jsme tak sladěný, že my si prostě dopředu řekneme třema slovama, co fotíme, a on postaví ten set, zasvítí to, připraví to a já v podstatě si sedám k foťáku, který už je puštěný a cvaknu a je to jako... Ale to všechno, tohle není focení. To je to, co si lidi jako milně pletou, jakoby, že focení je to někde štelovat a točit jako. Jasně, technicky za to asi focení je, ale v té kreativní, nebo to, pro mě to focení není. Pro mě to focení je v ten moment, kdy tam prostě sedí přede mnou ten jako nervózní, možná lehce jako vystrašený člověk a já z něho potřebuji dostat jako klid nějaká, vlastně jako zjistit, co chce, zjistit, co mu sluší, zjistit, co v nějaký rychlosti z toho nějak zkusit jako načuchat a poznat, co to je za, jak ho fotit, jestli je přísnej nebo není přísnej, jak chce působit na té fotce a tak dále. Tohle ošahávání si toho objektu vlastně, to si myslím, že je ta práce fotografa. To je třeba to, proč ty věci fotím jako rád u sebe doma, protože ten byt je asi jako každý byt je jako specifický a vlastně, když si pozvete někoho k sobě domů, tak se mu jako hodně otevřete, on vás hodně pozná. Já to dělám, když sem prostě vejdu, jak se podívám, kdo má co na stole, podle jedním pohledem na pracovní stůl poznáte. Myslím hodně z toho, jaký ten člověk je nebo není. A stejně jako jsem si všiml, jaký máte hodinky a tak, to jsou prostě věci, které nějak jako člověk jako nacucne a nějak s nima potom pracuje. Mě zajímá svět okolo mě, já mám nějaký témata, které mě zajímají víc. Zajímají mě hodinky, zajímají mě tenisky, zajímají mě knížky, zajímá mě kolo, zajímá mě, ty věci se mění a různě. A tím, že se o ty věci zajímám, tak jsem třeba schopný jako navázat kontakt tím, že se s váma bych se asi uměl půl hodiny bavit o hodinkách, protože vím, že máte Daytony prostě a vím, že Dayta blablabla a mám doma takovýhle štost knížek jenom o Daytonách, takže bychom si asi jako chvíli rozuměli a myslím si, že tohle zrovna... Máte Daytony? Mám, no. Se jako lak, abyste neměl něco jiného. A tohle je přesně asi to, co jako může trošku jako uvolnit ty stavidla a nebo naopak prostě víc cítím, že ten člověk si jako nebude chtít povídat o hodinkách, prostě, že to chce mít rychle za sebou a chce to udělat jako sterilní, rychlý, jako u zubaře. To jde taky vycítit a taky to umím. Taky se prostě nemusíme bavit o hodinkách jako a můžeme prostě to rychle odfotit jako a v ten moment je třeba víc to o tom, aby to odsejpalo, abych jako rychle pochopil, jaký světlo tomu člověku sluší a jak no. Takže zároveň teda jsi sběratelem, jako jo, i tenisek, jo? To je dneska populárnější možná než hodinky. No ty brňo, no. V teniskách jsem zahučil dost, no. Táta je sběratel velký. A já tak jako, protože je táta sběratel, tak myslím si, že jako mám trošku respekt jako k tomu slovu, jako co to je být sběratel. Já jsem takový spíš jako schromažďovatel, že mě jako, nebo já vždycky jako do toho vlítnu, pohltí mě to jako, za chvíli toho mám mraky, jako pak narazím na nějaký limity toho, že se mi začne něco líbit a já zjistím, že prostě těch hodinkách třeba, no tak jako mám relativně dost hodinek, ale vlastně se mi moc nepodařilo vyprofilovat nějakou sbírku konkrétním směrem. Respektive bych věděl, jaký profilovat, ale už to prostě na to nemám. Podařilo se mi před, já nevím, 7 lety koupit, já nevím, několik 5-7 hodinek, který mají nějakou hodnotu relativně vysokou, ale mezi tím se ten trh vyvinul, takže já už na 8. a 9. nemám, protože to prostě vlítlo. Takže k těm hodinkám jsem trošku jako ochladnul a v podstatě to jako spíš rozpouštím. To samý v těch teniskách.
to je strašně zajímavý téma. Je zajímavý, že to je takový jako takový dobrý jako icebreaker s tou generací, která je okolo mě, nebo z mladší prostě, no tak když jako ono to nevezme moc času, do toho jde jako rychle proniknout těch tenisek, ono to dost jako o lidech vypovídá, kdo co má, zase vím, jaký měl Jirka tenisky na sobě a vím, kolik stojí, jak je těžký je sehnat a tak dále. Ono tyhle střípky jako člověku jakoby pomáhají nějak si dělat jako nějaký obraz jako toho prostředí okolo sebe a těch lidí okolo sebe. Ale zase ty tenisky, ono asi jako na to začíná být trošku starý, takže tak jako nechám, 100 si jich nechám a zbytek pouštím. Stavíme barák, takže už asi úplně nemůžu obhájit. Stavíme barák na chatě, na Vyžlovce, jako hezkou minivilku, takže potřebuji spíš než 200 párů tenisek, potřebuju šoupací okno velký. Zeptal jsem se na to, proč je můj syn Mark 12 letý, ten je velký sběratel tenisek, tak ten jako určitě jako taky ví, jak ty tenisky kupovat a kde je schánět. Já jsem byl překvapený z toho, kolik existuje vlastně webových stránek, který se tímhle tím zabývají, takže jako chápu tohohle toho koníčka. V každém případě já moc děkuju, že jsi za náma přišel, děkuju moc za rozhovor. Děkuju za pozvání, díky. A vám taky děkuju, že nás sledujete. Pokud se vám to líbí, tak nám dejte like. A pokud byste chtěli někoho slyšet, dejte nám vědět koho a my se pokusíme ho zajistit.